Ahoj, tady je Pazin a je tu další video ze hry Call of Duty Modern Warfare 3. Vypadá to jako Londýn. Takže mám nějakou letadla nebo kde? Uvidíme, co se bude dělat v této misi. Mluvám si, že jsem vynechal jednu misi, jelikož se mi to nějak neuložilo. Já se vám fakt omlouvám za to. Ale doufám, že vám to nevadí. A tady jsme my. Takže jdeme na to. Co to je? Ježiši. Je super. Co to bylo, jsem nějak nepochopil. Super, jdeme. Dobré. Dobrý. Další dole. Trošku komando. Otevři to Griffine. Dobre, jdeme tam. Pěkné. Ha, počku na koule. Pokračujem. Vypadá to zatím pěkně. Okay. To bude fakt dlouho, no, kámové. Pokračujeme dál v palbě. Tady jsou ty lidi, kde tam jsou enemy. Ale doufám, že dostal headshot. Teďka mi dole, další je dole. Jsou naši snajpři. Au. Sorry, bitch. Běžme. Jau. To je pěkně lízla. Předběhneme se dál. Dobrá, nebo to nějak. Ale fokně. Už nyní. Tak a vyděrujte. Do nohy. On zašel zrovna. Ráda. Clear. Co tam bude? Doufám, že zase nemá karat.
Не, сори. Boj, podej to tady trošku. Podrž nás, vrtulník. Вот так. Добре. Курде. Бухло мне то авто. Супер. Кому може бухло авто у задку? Se někam schovali. Vyfoloutíme schody a... Pojďte dál, hoši. Trošku komando a... Pěkně vrtulník. Ne, sorry. No, jsem nechtěl. Zabil jsem svýho. No. Moc mu to vadit nemusí, aspoň si ušetřil trápeníčko. Dobré, to akorát jsme ho potrefili. Tam je. Už není. Dobré. Nezastavitelné komando. Výborně, vrtulník. Tam poslal ty rule. Paráda. Super máme, hlavně, že máme... Dobré, nebrého jsem svýho. Máme krytí ze vzduchu, což je docela dobré. Nejde v tom žádný noob, lítá v tom nějaký profík. Oh, jsem pěkně dostal dvakrát. Dobré. Další dole. Pokračujeme dál. Šulínci, pojďte. Někdo to má rád do hlavy. Wow. No, no. Tam je nějaký šuli brk, ne? Dobré. Přijdeme blíž, aby jsme jim viděli lépe na zoubek. Dobré. Metro. Jdeme autem za metrem. Paráda.
Já trošku vyčistím. Těch RPGček, no. Tyvo, to bylo těsné. Parádní, parádní mise, opravdu fakt jo. Jak jsem vypadl, paráda. Opravdu musím mít výborného. Celé holky. Civilisti, jo. Trošku dostali. Vazul to. To bylo hodně těsný. To ještě podpora ze vzduchu. Tady jeden řeknu s máslem. Dobré. Deset kole. Chci nám střílet. OK. Wow. Lol. Parádní mise. Zachovejte klid, zachovej klid, dejchej, dejchej. Dobré. Luxus. Byly tu epileptiky, protože by tohle měl asi záchvat, ale přišli by o velmi dobrou hru, to bych ten záchvat klidně risknul. No, pokračujeme dál. V našem singleplayeru Call of Duty Modern Warfare 3. Saving. Bravo 6 coming, Bravo 6, do you copy? Burns. No. Paráda. Deset minut máme vydržet. Přijde nám pomoc. Nechci. No, a proto přežije sám. Super. Trošku prostřílíme. Hraná. Dobré. Jedině zavindal. Dobré. Super, to je 90. Jsou to stejný opečko jak v Counter-Strike, tak to je super. Dobré, granát lehkej.
Dobre. Čo tu tam je? Fuck. Dobre, preskočíme si do druhé dráhy. Teď něco vyndal. Dobre, jdeme na ně. Civilista. Trošku kino pro tebe, co, brácho? Spapni psa. Dobré, už nám přijeli posily. Londýn. Nádhera, londýnské metro. Zase nás tady jako psu. Clear. Co je v traku? No? David Samely Vacation, London, ten třetí. Luxus. Wow. Co to? Jaha, já to ovládám. Jak má dítě radost z holoubku? Kurva. Dítě je mrtvý. Kurva. Chemický útok. Další mise hotová. Takže tím se s vámi loučím z dalšího dílu Call of Duty Modern Warfare 3. Potom se uvidíme u dalšího dílu a zatím to je velmi povedená série. Zatím čau.